Čusí kusí lidi, já vás vítám u první série z Spidermana. Tak můžeme jít na to. Otázka vás asi nebude zajímat. Víte? Hey there, Spider-Man. Looking sharp as always. All right, listen up, Fancy Pants. Let's run through the basics just in case you're not that bright. No offense. Now it's time to test your swinging skills. See this web thingy? Easy as toast. Now hit the next. Oh, that was great. Yeah. Oh, and I don't say that to everyone who bought this delight. A ještě tak je to na díle, nice move. You see that arrow-shaped arrow over your head? Yeah, the arrow. Yeah, that one. There, the arrow. Swing. Okay, Swingy, time to get down from there. Just right-click to drop. You're a wall crawler, right? All right, so let's crawl up some walls. Right-click to jump onto the wall, then use your direction keys to crawl. Woo! Make your way up to the checkpoint. Woohoo! Now let's practice Život je zip krásný. across to the Život je checkpoint. krásný. Dáme si Come on, first fasten person. it. First person. Your mother and I are very proud. Now, let's try your double jump. Just click your right mouse button Když twice takhle se and to double hrál jump up to a that uděláme next salto checkpoint. dozadu, Come on, hop to double, it. backflip. How about zipping over there to the checkpoint in the danger zone? Adventure awaits. In a loose sense. Loose sense, takže tak. A teďka. Jo, Remember your spider sense? It's like your own personal alarm system. When it starts Jump. going that jump, easy as jump. Dobře, já. To attack, get close, then left click. Pupu! Woohoo! Jdu tam říct Okay, here comes the welcome wagon. Haha, Let's see if hihi, Humlum senses kiki, it. It'll be kakara, la cool la and la. Tak pojď ty. Malej. Idiši. You want a jump kick? Just right click when you're close to your prospective kick key. Tady jsou dva idiši, You, jo? the kicker, can Ty, kick malej the idiš. key in the Ty, face. malý sviňák. Not too shabby, To je Spidey. sviňák. You know how to swing, zip, crawl, To je and fight. mini Group hug. sviňák. Next Propa. up, something else. Už můžeme, půjdeme na misi. Já vám to ukážu celý, koukejte. Fízláci jedou tady domem, předjedou tam hned, nanažejí hoší, taky narazili a teď vylezou nějaký dva ty sviňáci. Sviňáci, pojďte sem. A chudně, jeden to odhodí nějaký swinga lasery hoší. Wow. A jdeme, tady už můžeme jít po střechách všechno hoší. Tady. Jďte ho! Tady spadnul hoší. Here we are, boys. Oj, The city prison. malýmu. Hoší a teďka bude co? Si dávají nějaký ty zelený hydrauliky hoší? Hydraulik. A je hydraulika. A pojď hoší. Korňa, co to je za lasery hoší? Jaký modrý, ne? Oho, jsou jeho zvratky, ne? Sliny spíš, oho. Ha! Pojď. Švih ho. Jeden. Druhý. Papa. Já, co do mě budeš narážet? Dilino, pojď sem. Co si myslíš, že do mě budeš narážet, nebo co? Pojď sem. A je po něm. Je pokuný. Je po malým sviňákovi. Zdravejte, hoší. Hoší! Haha! On je tady na střeše hoší. Slez, honem spadni, vole. Já ho schodil.
Dvojitý kill, hoši. Co, hlavně nebudeš narážet, sakra? Great, more thugs. I'm starting to get restless. On do mě nebude narážet. Tamhle je můj pes Jimmyk. Bobák. Woo! Ticho, Jimmyku! Ticho, Jimmyku! Jimmy! Woo! Pojď ty! Yeah! Yo yeah! Pojď! Dobře, já jsem dal dvojitý kill, lidi. Au! Co do mě budeš narazit? Lidi, víte, že to jsou sviňáci malí. Ne! To je tenhle hvízdák. Tak co mám udělat, aby mě to vždycky nevíde, lidi? Jo, neboj, babíku. Jo. Tak pojď, ty seš takovej ichtyl. Au, já potřebuji životy, ichtyl. To je ichtyl takovej. Počkej, to už jsem sebral. Šašek. Woo! On tady dělá nějaký tsunami, hoši. Chyťte ho, hoši. Sakry, šuhni, odběží. Tohle se aspoň s zlákům povedlo. Hoši, tohle jim musíme uznat. Tamhle zdrhají sviňáci, já jdu zastavit tamhle toho sviňáka. Pustýho. A pojď. Co ty sviňák? Co? Hoši, to bylo fuj, já jsem se úplně lek. Hoši, jak to nebylo dobrý, haha. Woo! Parker! J. Diesel! I'll smash you! Back J. Diesel! I'm not exactly worried. That hurts killing me. Huh? You're only making me angrier. Hey, what? I'm gonna clobber you for that, punk. Stand still so I can smear you. Okay, lidi, to bude super. Yeah, Rhino. Think fast. Lidi! Cože? Tak lidi, tady to by dneska mohlo být všechno. Lajkujte, odběrujte, sdílejte, dislajkujte, no. A tak u příští série České muziky.